Zdravíčko přátelé, přeji vám krásný den a taky vás vítám u dalšího pokračování herní hry Satisfactory. Pojďme. Ale tady mi myslím framey držej, mám totiž nový procesor i9-10900, takže ne nový, ale z druhé ruky to víte, na nový nemám, ale i tak by mě zajímalo, jestli dojde k nějakému posunu, ovšem tady pokud vím, tak si to těch 60 fps drží velmi dobře tahle hra, takže to asi nepoznám, no ale to bylo tak jako mimo téma, pro dnešek máme jasně daný cíl, je jich teda více samozřejmě, ale první cíl je najít dostatek Kateria. Tak, píp, hned si ho tady vyskenujeme, možná rovnou vlezu do traktůrku, jenom zkontroluju, a 515 metrů, to docela jde. Jo, mám tam i další palivo, takže super, bylo by to rozhodně, bez problémů, stačit, jedeme. Tak, tady máme 500 metrů, to je fakt docela kousek. Možná, že je to nějaký obnovený zdroj, který už jsem předtím vytěžil. Potřebuji jej, toho Kateria, nejméně 51 kusů, jsem si spočítal, aby mi to dalo dostatek těch ingotů na výzkum, že jo. Já jsem to asi měl z druhé strany. Ano, měl, to už je to jistý. Tak já se pokusím, nepokusím se vůbec o nic a pojedu tam, co jsem říkal, že jsem měl jet. Není to tady pro nic za nic, že jo, takhle ten přejezd, ono prostě, tahle základna tady je udělaná lehce na foust. Och, jsem to celý předtím možná kousek posunout, ale to je jedno, ježišmarja, taková drobnost, to nás přece nemůže odradit, ale teď pozor, tady bude trochu problém, ono mi to ukazovalo, že to bude někde tadyhle a obávám se, tyjo, ukažte to, zkusím znova. Teda, pink, kateriová ruda. No, tak kde budeš, holka? 255 metrů, no, ale to by mohlo být tamhle někde na těch, no to jsem si myslel zbytečně, co? Že to až někde tamhle vzadu. Nebo ne, táží se. 230, 220, 200, 180, 160. Tak, helejte se, už jsem od toho docela kousek, ale vypadá to furt ještě nedobře. Opět si vystoupím. Poběhnu. Teď už je to tady někde. To je 700 zase, to je zase úplně jiný zdroj. Počkejte, kde to je? Počkat, tady je něco špatně. Že by to bylo tady někde, jak je ten vstup do jeskyně a tedy. Ty doufám, že to někde tady úplně dole, tam bych se přece nikdy v životě nedostal. No možná jo. Možná jo, ukažte, já to ještě jednou takhle opruduju. 70 metrů, no ty vogo, tak to je v Pečicích, to je někde úplně jako tady. A proč mi to ukazuje tamhle, když tam nic není? Jo, tady je tady zpátky. Hleda, že by to dalo až tamhle, naproti. Na tu plošinu, na to bych možná byl schopen se dostat, jo. Dobře, já se ještě úplně nevzdám. Ale jako do toho, kde příliš blízko tomu vojdu se mi nechce. Tak já tam popojedu a až tam budu někde v nějakým bodě dostatečně blízkým, anebo až bude jasný, že to nepůjde, tak se vezmu. Měl bych být poměrně blízko, píšou tady 65 metrů, to by skutečně mohlo být tady na tom šutru, jo. Mám tady už takhle z dřívějška postavený ten přechod, takže pojďme jej využít. Hopiky, tyjo. No, abych tady někam nespat, jo, musím být opatrný, protože já vždycky jako mám pocit, že třeba něco přeskočí, pak se ukáže, že ne, že jo, a tak podobně, jo. No. Tady bych nerad úplně spadnul a nějak se zranil, takže to ještě oběhnu, je to dlouhý teda. Nepohodlná cesta velice, hop. Tyjo, teď křoviska, kdyby tam byla díra, tak jsem tam normálně spadnul, stejně jsem neopatrný prostě, tyjo, no. Jojo. Víš, s tím vojdem mě to tady docela, to je blbý, to mě docela štve, jako to nemám rád. Až si říkám, jestli by to fakt nebylo lepší to přeskočit, ale čekajte, já tady postavím zase tradičně podle svýho. Vždyť už mě znáte, jak já to dělám. Tak.
No teď bude vles úplně na nejnebezpečnějším místě, jako vůbec o tom ani nepochybuju. Tak. No. Jsme hore. Já se raději přesvědčím 60 metrů, jestli to není tam, tak nikde. Tak, hele. Já doufám, že to není tohleto zapouzdřený, ale sakra, to bych jako byl docela v píru. Víte, že možná jo? Ne, hele. Pozor. To je to těžební místo. Já už vím, že to jde nějak jako odblokovat, sakra. Možná, že někdo mi psal v komentářích, sakra, kdo to byl? Moment, to já se vám podívám, abych mu poděkoval, ale teď to ještě asi nebudu moci využít. Ano, tak byl to Jiří Borovský, kterému tedy obzvláště extra děkuji ještě, abych nebyl nevděčný, ale jak vidíte, skutečně zatím nemůžu, potřebuju nějakou výbuštinou odstranit tady ty šutry, čili bohužel, ale moment, schválně, jestli mám s sebou nějaký maják, co? A samozřejmě, že nemám, no. Sakra, jo, ale můžu se ho vyrobit z něčeho? Já vlastně nemůžu tady na to, potřebuju tu dílnu, co? Ojeje. Hlavně, že jsem se staral, jestli mám s sebou jako všechno. Pravda je, že jsem nečekal, že budu potřebovat ping zrovna majáky, protože dneska jsem měl takový ty cíle, jakože najít jenom nějaký... No jo, dobře. Nicméně je to zdroj kateria, tak já doufám, že nezmizí, ty bogo, že tady jako zůstane prostě, že ale... Hop, pomoc! Dobrý. Tak já tady asi tu rozhlednu rovnou nechám. Co, počkat, tak se dostanu. Jo, tady je, tady zase. Hele. Slaninovka. Super. Tak tu enterem rozhodně seberu. Zácná toť věcička zajišťující nám přísun opla, zdravotních prostředků, zejména pak tedy inhalátorů. Opla. No jo, tak já se přesunu k traktoru, najdeme další zdroj a pojedeme za dalším zdrojem. Fuj, ty vůbec se pelej, že spadnu, ne? Jsem u traktorku, kousek jsem si popojil, abych nebyl v takový blbý pozici, takže znova vyhledat kateriová ruda. Mělo by to snad být někde tadyhle asi zhruba, jo, tohle to, co jsme teďkon už vynechali a za chvilku by nám tady mělo pípnout, jo, 600 metrů. O, to je tam někde u těch vodopádů, tak jsem teda zvědavej, no ale, tak pojďme to zkusit. Možná, že prostě nejdřív, nakonec bude možná i nejjednodušší, uvidím, kolik těším z toho jednoho kousku, ale je docela dobrý. Možný, že bude nejjednodušší prostě rovnou vynést ty dušniny a pokusit se to nějak odpálit u toho kateria a tam potom získat tu rudu. Je fakt, že takový těžit po těch kouskách, to je prostě jako je vlakus docela. No, tady se dá se někde dá. Tak a teď teda schválně, jak to hulí, ne? No tak je to traktor, no tak nedivme se, jsme tady na planetě jediný, tak snad nezpůsobíme ekologickou katastrofu. Hopla. Tak šup, lala, kateriová ruda. O, buď někde šikovně rudo. 247 metrů směrem tam, no to úplně si nejsem jistý. Já možná tady nechám traktor a půjdu pěšo. Z toho bych možná mohl občas se zabnout šup nějaké berijové oříšky. Abych se řádsky nadlábl. Hele, 200. Určitě budem nějakým... Jej. Hop, běme. A kdo pak nám to tady běhá dokola? Nikdo, co? Nejde to, že jo? Netrefa, ty boga, jsem se, že jsem se trefil. A ještě jsem omylem vytřel, když jsem narazil myšej do hrníčku. Vyjda. Tam zmizel. Přebijeme. Tak, kotla. Beru. Tak nic. Akorát ho to stálo, chudáka, život a předal nám své brnění. No a teď já vylezu také nahoru, protože si myslím, že zhruba někde tady mohlo to katerium být, jo, to je velký strom, krásný. Tak pojďme hledat. Véčko, kateriová ruda, piu.
120 metrů, tyjo, to bude asi někde úplně blbě, ach jo. Oh my god, prostě. Jakože fakt až tamhle někde. Fuj, to jsem se úplně, ale teda teď opravdu teda. Kdybych byl bývale měl pleny, tak bych je byl bývale byl potřeboval vyměnit, ty vole, takže fakt jako let teďko můžeš. Jako proč se zastaví, že do nich chci... Hej, to je unfair. No, ale... Jak vidíte, dopadlo to tak, jak to dopadnout muselo. Ale co pak tam nahoře může být? Určitě nic, že aby byl úplně do toho trávější ještě. Ale lezeme. A budeme jako žirafa rozhlednovitá. Je, yeah, tamhle je další. Je. Yeah. Halo? Sakra, je, hele. Mimozemský tamten, kde je? Ty vůbec, tak má dobrá trefa. You are so lucky that you found this most valuable artifact. Ano, jsem so lucky. Chci to hrozně, moc to chci. Je. Yeah. Pojď k tatínkovi. Comply. Jak se nám uleglo. Krása. No, takže víme, že Kateria tady máme najednou... Tý, vole, další vrak, tyjo. No to je úplně hustěrna. A co pak to tady máme? To budou určitě síra nebo něco, čeho teď budu mít úplně 4. Chtěl jsem říct prostě hodně, no. Kateriová ruda. Aha, ona totiž tadle se neukazuje na tom. Už to chápu, nejspíš. I když ne, předtím se bude... Ne, takže takhle, řekl bych to úplně opačně, vůbec to nechápu, jak se to zobrazuje. Mně připadá, že někdy se tyhle malý zdroje ukážou a někdy prostě ne. Hm, tak já už nevím. Hop, hop. To kudy znám dostan? Ježiš, fuj, mě tady štěknul pes, já jsem se pes zase málem pokakal. Hele. Tyjo, já přestane budu se stavit rozhledný, tyjo. Třeba bych něco, co mi zajistí překonání. Hop, vertikál. Co to slyším za syčení? Já jdu radši pryč, jo. Že úplně jako nemám pocit, že bych se tady chtěl jako vyutkat s nějakým nepříjemným nebo třeba dokonce i nebezpečným živočichem. A tyjo. Hele, jo, tamhle se čudí, takže to bude ono. No jo, no, nedá se nic dělat, holka se zase přijde na řadu. Hm, takhle to bude ale nízko, hele. O ne, nebude. Zdá se, že takhle to mohlo být. Já musím být úplně co nejblíž to bude. Tak, dobrý, no teď bude taková, no, úplně si teda nejsem jistý, jestli to vyjde. No, myslím si, že to úplně nevyjde, jako no. Ne, že si nejsem jistý, ale teď už si jsem jistý, že to nevyjde. Sakra, jenomže takhle dlouhý. Jo, počkejte, já už vím, jak to udělám. Hele, slezeme dohoru. Protože k tomuto existuje relativní... A víte co? Ne, já to dělám úplně takhle, hele. Prostě splním původní plán, který postavit rozhlednu. Ersten starý prostě, že jo. Tak, taky prostě posunu a nezdar, nebudu se s tím prdět, tyjo. Vov, to bylo hustý, viděli jste, jak po mě střelilo. Ty fracku. Haha, doufám, že jsi mě trefil. Hnídoši jeden. Počkej, já ti dám plivat na mě, jeb. Kdyby se ti líbilo, co, kde seš? No, tak jde. Přebiju si, zle, hochu, hochu, hochu. S tebou to vypadá velmi zle, protože už přece jenom... Fuh, no, trošku jsem se lek. Ale dobrý, ale už nejsem přece jenom žádný mám, kamarády. Čili. Fkem rozebereme tuto rozhlednu. A místo této rozhlední postavíme rozhlednu jinou, zcela novou. A to opět tadyhle jaksi... Je, ale teď jsem to teda udělal blbě, co? Žebřík je poněkud ve skále, čili asi bych nám úplně nebyl schopen jaksi se dostat dovnitř. Tak, takhle si myslím, že to bude. Bude v pořádku. Hopiky, jej, doufám, že mě to neschodí dolů. Neschodilo a to je moc dobře, protože hopu!
Ještě. Dobrý, juhu, jsem frajer. Tak. Tak tohle se, aha, teď se obávám, že možná, hele, betonový nosník beru. Co je tohle? To je jenom bordel. No tak drátu máme milion, takže to jako úplně není to, proč jsem přišel. Betonový nosník, jistu, že to už zní docela jako hodnotně. Je, no počkej, co to je za hroudy? A oni to byli, je, hele, budová deska, oni to nebyli hroudy, ale prostě keře, no. Tak tady to, tady je taky asi jenom prostě, jo, to už taky nemá žádný význam. Tak drát, no ale, měla by nás tady někde, budová deska taky beru, čekat. Fuj, já jsem vám spadl, no teda to bylo hnusný, ale měla by tady někde teda být ta zásobovací kapsle. Držte mi palce. Nutná oprava, tyjo, jeden rychlodrát. Počkejte, ale rychlodrát je právě v tom výzkumu toho kafiria. Nedá se nic dělat, budu to muset, vidíte, a zase nemám ten úplně pitomý maják, já už to tak prostě řeknu, sákra, tyjo. Takže jsem tady byl vlastně úplně zbytečně, škoda, no. No jo, tak dobře, vypadá to. Prostě podívejte se, nebudu se tomu brát. Teď je napadlo to katerium, co tam bylo, tak vlastně to bylo odhalený, že jo? Moment, ještě jednou takhle se tam vrátím. Teď jsem se najednou vzpomněl. Ty jo, no tak úplně jako tady asi budu se někde prostě spadnout, doufám, že se ne... Budu opatrnější, raději jo. Tady je to ne tak vysoko, takže tady bych si mohl jenom trošku ublížit. Hele, ale já mám docela dost málo života, ty jo. Dobrý. Nějaké ty oříšky asi budu mít zácpu. No ale zase jsem naživu, že jo, taky dobrý. Podívám se, jestli je tam vůbec nějaký rozumný přístup do té vody, tyjo, protože já bych potřeboval právě přelíst na ten ostrůvek. Jelikož. Ježiš, neříkejte mi, že mě se pronásledují ty dva. No asi jsem si nedal bacha, asi mě fakt viděli, co? No dobrý, no, tak doufám, že tady pak za chvilku netreknou do zadku a neschodí mě do té vody, tak? Ne, dobrý, tak jo. Tady pode mnou je pláž, ze které by se asi dalo vstoupit do vody. Předpokládám, že tady ještě žádný proud. No jo, ale jak se tam dostanu, co? To je prostě takový jako... To je jako nedobrý, že jo? Kde tamhle nějaká přístupnější pláž, protože tady byl naprosto úplně obrovský vysoká, prostě úplně tak. Kdybych se o tom tak už taky nikdy v životě nemusel dostat pryč, co? A mám takový navíc to neblahej dojem, že tady se mi obnoví ten velmi silný pán někde, co mě tady již jednou tenkrát usmrtil. Takže bych rád se mu vyhnul. Jo, to je proští, byl se to nějaký zajímavá kytka, ale to je jenom vždycky taky. Hele, tadyhle je normálně přístupná. Oh. A další nějaký. Opla, čisto. Hop, oříšky. Teď si místo oříšku vezmu něco hodnotnějšího typu. Tak třeba pamaliny, no zase tak doufám úplně zle na tom nebudu, abych si je nemohl šupnout. Tak a teď teda. Nic jo. A tak přece. Ale trefá. Trefá. Ale. Trefá. Přebíjení. To kam letí, jestli to je schválně, určitě abych netrefil, ale já jsem ho trefil. Mimozemský krunýř, beru. Tak, jsme na pláži. Já vůbec si nejsem jistý, jestli umím plavat, sakra, abych tady natáhl brkace. Ale já myslím, že už jsem jednou plaval. Teda doufám, že tady není něco pro vodou, co by mě zabilo. Já vlastně můžu jít tady ale podél toho, že jo? Přiznám se, jako jsem docela podělený strachy, tyjo, kdyby bys tady nerad jako utopil.
Tak zatím vypadá všechno docela dobře, ale ty úplně jako nerad bych se zmílil. No pojďte se tady třeba už nějakým dno pode mnou. Poměrně kousek. To bych úplně slyším ten vodopád. Prostě. Můžu tady stavět? Takhle rozhodnu ve vodě třeba například, co? Takže já jako trošku se bojím, jako víte, že... A mně to není nejlepší přístup, ta rozhledna, ale mě to prostě... Rychle pryč, rychle pryč, jděte pryč! Francci, kde jste? Ne, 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 nechci, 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 nechci. Divoko! Už! Ještě jeden, oni teda snad neumírají tolik. Oh. No, asi jsem ho trefil, ale moc blízko u sebe. Ale jo, dopadlo to dobře. Zkroustím se také dvě pamaliny a budu v cajku. Opla. Tak. Ah, to je krása, Katerium. No vidíte, takže nakonec jsem byl vlastně vele úspěšný. Úplně jsem ani nemohl takový obrovský ohromný úspěch očekávat. Hopla, dokonce mám s sebou koukám několik, takže bych měl být schopný postavit jaksi Dune vzor 1. Paráda, tyjo, ukažte. Čup. A je tam. Teď už nám hodinu nevezme, doufám aspoň. Jo, jenže. Jak to odsaď dostat pryč, co? Ono by šlo, jako by to tady nějak jako zapnout s nějakou tou na ten bordel elektrárnou, ale... Že? Proč to mám takhle? Teď mě napadlo, že vlastně tady tím směrem tak... No i když možná ne, počkejte, já to zkusím takhle. Pásový dopravník, no vzor 1, no počkejte, vzor 1 znamená kolik? Počkejte, třeba to má větší tu, že jo? 120 za minutu, no jasně, tak to chce ten hustější, že jo? A? Tak, pojďme do menu výstavby. Lalala, logistika. Pásový dopravník, ano, ano, 120 zdrojů za minutu, to je on. Ježiš, fuj, já ty kukáš, prostě úplně. Ale no tak. Pásový dopravník. Musí být přichycen. Je takhle, no tak jo, dobře. Je to docela blbý, já to prostě předělám. Musím to otočit kousek, jakoby. Tak, budu to otáčet tam, kde teď stojím já asi. Víte, takhle. Aby to bylo čelem ke mně. Tak dáme tady produkce. Důvzor 1. Stojí přímo ke mně. Perfektozo, mafiozo, furiozo, takhle. A teď teda máme ten pásovní dopravní vzor 2. Tam nevím, snad to mám dost věcí. Úplně, takhle bych to ještě rád jako, jo, nasměroval. No, to by to dobře, jo, nějaký zhruba aspoň. Co to máme? A věřím, že docela jo. Jestli mi to dá sem, tak budu úplně hep. Hele. Jde. To vypadá dobře. Vypadá dobře. Tak. Přiznám se, že jsem trošku přece jenom podělaný a nechci se tam úplně jako hozit. Ale tamhle už to asi budu řešit nějakým tím vertikálním tím. Nahoru, že jo? Dobře, čili teď potřebuju hlavně... A mě taky sem dostat ještě elektriku, že jo? Čili... Nemohu se dostat dále, než sem. A ne, čili kde to má přípoj? Tady na té straně, jo, to se vlastně hodí, já to dám... Tyhle... Drátek... A... Teď teda mě ještě napadlo, jestli bych tady rovnou někde neměl udělat tu tavící pec, ale asi ne, prostě, nebudu to zase zbytečně komplikovat. Zkusíme, kam mi dá drát? Ty voga, jsem se fakt leže spadu dolů, tak to bych byl ale opravdu jako... Hele, teď mě napadlo, co by se to mohl dát až tamhle? Nemohl jsem to dát až tamhle? Co? Teď co, když jako míním až tam nahoru. Jo, teď to tam, že to tam bylo kluku modrý? Bylo, hele, to je ono. No to je úplně skvělý.
No jako senzace na place, hele kamarádi, takže takhle by to šlo rozhodně. A teď už vlastně, pokud tomu dobře rozumím, tak už jsem v životě nebudu muset ani páchnout, což jsem samozřejmě jedině rád. Tady teda nějak se pokusím dostat domů zase. No já se tam nechám tu rozhlednu nicméně, takže přístup tady mít budu a když budu chtít, tak si se můžu mít kolikrát chci, slyšíte, kolikrát chci. Tak, hele. Přeběhnu teda sem. Budu doufat, že se fakt opravdu vůbec nic nestane, že ta voda fakt není nějak toxická. Já to nemám z ní prostě dobrý pocit, jako, co to tam bylo, viděli jste, to bylo, když to padá někam úplně, no, fuj, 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 už tam nikdy nechci. Tak, hele. A jsem mi dopravím opět vzor dvě. No počkat, ale já bych vlastně mohl nejdřív co? Totiž udělat ten, ano, ano, dopravníkový výtah, to jsem přesně chtěl. Teď, moment, moment, podívám se na ty volby. Postavit přepnutí, přichýt vodítku, režim výstavby. Hopla, převrácený. Ne, tak je to správně, tak je to správně, tak je to správně, musím se. Počkej. Já bych byl proti tomu tomu. Zhruba, teda jo. Není to úplně jako, že by to bylo směroplatný. Ježiš, ono to tady úplně nedává, že prostě se mi vlastně. Ale je to prostě někde tady, ono odsaď to asi půjde. No, jasně. Záleží trošku na úhlu pohledu a to dostane. Ale proč to kontrolat? Proč se to uchytilo takhle, ale já bych to, ano, ano, já řekl úplně blbě prostě. To je jako fakt, to bude tam někde zamařený v skále, tak to není úplně ne. Pojďme to zkusit znovu. No jo, halo, to fakt, he, tak víte co, tak, počkej, je to tady někde zhruba dole. Takže já to udělám takhle prostě. To bude to lepší. Tak, no je to co? Budu to zkontrolovat samo sebou. Nejdřív teda to napojíme rovnou, kdyby to jako bylo dobře, ať se sem už nemusím vracet. Hopla. Jak moc to bude křivě? Moc ne, to je docela chvíli. Šup. Hopla. No. Zatím jde všechno. Vlastně až podevřele hladce. To tady oběhnu. Samozřejmě co nejtěsněji, abych, hele, ale tady bych se mohl možná co? Oh. Ne, asi ne, asi nastanu. No, tady by to ale mohlo. Hop. Jo. No, to je křemen jenom, no, pravadí se, neutěžíme. Teda my už máme i místo jakoby s tím, že jo, vlastně s... Oh, pozor, pozor, ať je to katerium, ať je to katerium. Ohohoho, a taky že jo, a oni si nebude málo. Teď už mě to vlastně nemusí tak trápit, teď když máme zdroj věčného kateria, doufám teda věčného, tady musím rychle to proběhnout, aby si mě případně nevšimnul ten zlořád, co tady byl, tyjo. Hele, byli tam přinimedžím ty plašmušky, tak ty taky nechci, že jo. No nádhera, nádhera, i počkat, já tady udělám jako toto a přitom se chci vlastně dostat někam sem. Je, teď mi neříkejte, to je stejně nízký, jako, neříkejte mi to. No, neříkáte, ale je to tak, co? Ježiš, to je blbý, dá se to nějak rosto? Je to mě štve, počkejte, ale já to zkusím odsaď teda. No jo, no, teď to blbý. Počkejte teda. Je to mě mrzí, doufám, že to bude spravit nějak. Hele. Pojďme to takhle zkusit. To asi nebude co. Ha? On to vypadá jako, že se to napojilo. Udělám, kdyby to bylo tak jako nejvýhodnější dotáhnout. Hoď se budu se tady poprat s těma chlapíkama.
Jinýma nohou, prostě tak někdy v životě to chodí. Tak podívám se, kdyby to bylo tak. Ale ono by to šlo asi i tudy, hele. Ono by to šlo klidně i tudy. Asi by na tom nebylo vůbec nic zlého. Zdá se, co? Že tady už jsou stejně asi ty. Tady jsou stejnější, tedy tam se stejně nebudu moc úplně tak snadno dostat. Čili bez tak budu muset jít někudy tudy. Takže já to potáhnu prostě sem. To prdla, jestli tam to bylo ještě blíž. Koukáš ty. Jo. Tady. Dobře. Bude to trošku taková složitější cesta, ale ani tak by nám to nemělo zabránit ve výstavbě. Ve výstavbě nám spíš zabrání a to si myslím, že je úplně reálný. Nedostatek materiálu totiž, víte, no pojďte se už nám jenom 10 těch plechů, no. No tak jo, no tak to bude asi ono, co nás tady, abych tak řekl, zbrzdí v rozletu. Nic no, a tak teda jdu si pro materiál. Jedené. Ano, ano, jízda traktorem skutečně vykouzlí úsměv na vaší tváři, je to prostě prima. Se to těším na to kateriu. Jako dobře, dobře řadí ten traktu, jak zní to ústě. Ježiš, jsem to tady nějaký, já jsem je tam tudy, no. Ne, to jsem nevěděl. No věděl bych, proč jsem tam tudy, ale to by se mi nelíbilo. No. Tak, jsem nová. My se ještě otočíme, ať už pak máme pohodlné děti, jako vždycky, že jo? Tak. Jdeme. Někde tady budeme mít ty pláty vystužený. Hopla, a trváme se tady někde v tom, že jo? Úplně normálka v kontíku. Tak, kde pak? Myslím si, že to byl tenhle. Měly by tady být nějaký značky, že jo? Mě teď napadlo, ty. 47, 147. Tady bych jako řekl, že už by to mohlo stačit. Doufám, že nebyly potřeba i další materiály, no, v nejhorším se zase vrátím. Nekouká z toho nic horšího, než další jízda traktorem, která by mě tak úplně nevadila, ježiš, ale to je docela dost paliva, tak traktora nejezdí daleko, to je fakt. A jde. Zase tady. Asi nechám tady traktor takhle na písku. To je taková proláklina, ze kterým je aspoň již tak jen tak nikam nesjede. Pink. Dobrý, dobrý. Tak běžíme zase ku práci. Tak pokusíme se to vést tady někde poblíž. No, to asi úplně nepůjde, jo, to je...
Pásy až sem. No a tady už by mohla být buď ta stanice, anebo teda možná, možná, než se mi podaří. Ale bylo by to možná mohlo, člověče, teď tě napadlo, co když to bude fungovat fakt nějak jako rozumně automaticky, je noc, tak já se přihlásím, až bude den, v noci se mi nechce obvykle ani přemýšlet totiž. No už je dávno krásný den, mezi tím jsem se lehce vypauzoval, čili dáme si sem ty hopla, tavící jednotky, tady mám docela dost místa, tak toho využiju a nebudu to tam tak cpát jako minule. Tady. Počkejte, pak máme, podržíme, aha, levý kontrol, jo, počká, tady je k tomu vodítku, ale takhle to mám správně teď. Jedna. O okus dále, druhá. Výborně, teď samozřejmě, jako obvykle, to bude for, ne, v logistice, rozdělovač, ano, tadyhle. Hop, tady máme dovnútry, přichytíme k vodítku, vidíte, jak to výborně uznáme. A teď už nám vlastně stačí dopravník jedna, protože 60 stolíků to zvládne, že ano. A to je přesně tolik, kolik potřebujeme. Šup. Parádička. Nicméně, tady koukám, ještě nám zbylo připojit kousek toho dopravníčku sem. Šupiky, super, no nádhera, ještě tam máme tu elektriku, ale takhle, s tím už se nebude tak přijet, dotáhnu to sem a ozvu se. Mňo, elektřina by tady byla, a teď pojďme, úplně si nejsem jistý, ale jak mám pokračovat, no, jestli mám rovnou. Ale jo, uděláme tady tu stanici, jestli na ní teda mám věci, pozor, to je totiž dost pravděpodobné, že nemám doprava tadyhle. Tak co to chce? Jo, 15 kostek, ještě 12 rotorů a to je všecko, dráty mám, těch mám dost. Dobře, tak zajedu si pro věci. Jsem zpět i s materiálem, takže pojďme rovnou. Hopla, produkce, blablabla, ne, doprava, nákladní stanice, ano, to je ono. Máme tady několik inletů, nějaký ten outlet, ale čekejte, tak abych to možná udělal spíš takhle třeba, co? Nebo takhle? Ne, takhle, já to dělám takhle, to bude nejlepší. Podívám se, jak mi to vychází naproti těm jednotkám, tam těm, ono teda ty, co jsou ven z toho, tak je mám úplně opačným směrem, nevadí. Tak, hotové víčko, neboli hotovíčko. Tak, nákladní stanice all right. Teď teda šupneme sem ty dopravníčky, tyhle jedničky úplně bohatě stačí, ty vůbec, teď teda vlastně si nejsem jistý. Tohle jsou vlastně nějaký fluidní, koukám, tam je jakože flammable a podobně, takže to dáme takhle. Tohle dáme. Takhle, a není to možná úplně nejkrásnější, ale hlavně, že to funguje. Tak je, počkejte, já se jdu podívat, hned tady jdu na rozhlednu, hopla. Ťapi. Dobrý, super, tyjo. Krása. Ježiš, ale já nevím teda vůbec, kolik to má. Ukažte nákladní, všechny trasy jsou funkční, no tak zatím tam taky žádná trasa není, že? Data nákladní stanice 20 MW. No, není to úplně, hele, nastavení vozidla, load a unload, ukaž to. Hihihi, hustý. Super. Dobře, palivo tady máme, počkej, palivo? To je jako palivo pro... Hele, rovnou, jo, nebudu to obcházet tady jako... Mlsný kocour. A dáme tam, hop, palivo. Ano, je tam palivo tady tím pádem. A já předpokládám, že to palivo je pro to vozidlo, který sem ale bude jezdit, ne? Docking station. Teď si úplně nejsem prostě jistý. Já tam zkusím najet traktory, jestli to jako něco udělám. Stisnutím F naložte náklad do moment. Je, to je prostě boží. Je?
A to ani nevím, že mám ten. Je, to jsem nechtěl. Já jsem chtěl vystoupit a podívat se tady do toho, ne? Přece, jestli se něco jako stalo. Ne, nestalo se vůbec nic. Úplně si nejsem vůbec jistý, blablabla. Jde. Přenesová rychlost je opravdu obrovská, dobře, to jsem pochopil. Nastavení vozidla na load. Já myslím, že bude nejlepší, když začnu řídit traktor za tebe. Hele, počkej. Vr píše, naložte náklad do, ale jako... No počkat, to možná, když tam něco bude, ne? Takže, cháteli, teď bych teda asi... Celé zařízení... Počkejte, to jsem ještě teda nedomyslel. Protože teď teda budu potřebovat to zapojit do elektrické sítě a... No, no, kde pak to má ten? Ono to má tady. Napojováček. Takže já to dám takhle. To bude, myslím si, rozumné. Hele, to se tady dá takhle. Tak buď to můžu dát, což by taky mohlo být, ale já úplně si nejsem jistý, jestli je to správné řešení. Jo, bude. A to sem. Teď. Tedy propojíme toto a toto. Toto a toto. A toto potáhneme už prostě takhle pryč sem třeba. Koukažte. Jo. Zdá se, že je všechno dobrý. Aspoň si opravíme takový drobný fail, na který jsem tam přišel. Drobný, dost velký fail. Tak, tady takhle půjdeme. Tady měl být někde... A heleme se, ale já nejsem úplně nahoře. A jo, ale jako jo, blížím se k té trase. Jdu správně prostě, když to tak řeknu. Tak. No, dobrý, a teď tady už to bude. Šup, poslední přípojka. Tak, a teď to mělo, ne teď to mělo, teď by to mělo začít všechno krásně fungovat. Čili jdu se podívat, jestli opravdu... Jestli taky jsem to neschodil, tu elektriku. Ne. No, koukám, že to rozjíždí. Consumption stoupá docela hodně. 200. Ne, už dobrý, tak jo. Na tu produkci, to je taková pofidérní, čili na ní se samozřejmě půjdeme podívat, protože já už vím důvod, proč je to tak zvláštně. Tak a teď bych měl teda se... A tak nechám traktor, půjdu pěšo. Já se jdu podívat tam na skálu a pak vám řeknu, jak to funguje. Jo, neřeknu, protože vlastně já potřebuji tady udělat ještě nejdřív recepty, naházet, ano, katteriový ingot. Tady to samé, ano, tak též, vidíte, to bych úplně zapomněl. Taková vám přitom důležitá věc, jo. Ano, teď na vlastní oči vidíme, že to krásně, ale prostě nádherně funguje. Že je opravdu radost, ještě? Mě to neotočí, jenom se posunu, ale... Aha, tady to mám takhle skrz tu skálu, no, tak to je takový... Funkční to je, designově mě to nevyhovuje, ale ono tady to nějak jako, myslím, moc jinak úplně nešlo. Takže hod se spokojím s tím, co mám, no, prostě tak jako... To víte, že mě to trochu dráždí, ale teď v tuhle chvíli to určitě předělávat nebudu, byť možná časem neodolám, a nebo si zvyknu, vidím. Param. No nádhera, ta ruda vypadá pěkně. A už brzo se nám tady začne hulit z komínků. A to je Mončo. A jdeme sledovat první kateriové ingoty. Je, rychle, snad to stihne. Hop. Nechtěl jsem spadnout, ale co se dá dělat? Hustý. No a teď, když tam najedu tím traktůrkem, tak bych vlastně to měl být schopen stisknutím klávesy F naložit, že jo? 2, 3, 4. Dobrá, počkáme, až těch ingotů bude dost. Já jich potřebuji, ježišmarja, kolik jsem to říkal? 17, myslím, že jo? Takže počkáme, až jich bude 17, pak tam najdeme s traktůrkem a pokusíme se je teda naložit automaticky.
přibývají relativně pomalu, ale to vůbec nevadí. Myslím si, že katerium nebude potřeba v takových množstvích, aby nám to extra vadilo. Ale 17. Mám jistotu, že mi to bude stačit, čili beru trakturek. Tak, pokusíme se teda o nakládku. I kdyby to fungovalo takhle úplně trapně, tak by to bylo docela dobré, hele. Co se děje? Ať to funguje. Děkuji. Tak ježíš, zase noc, jo. No, sakra, to se nadělá. Ne. Chtěl jsem zkontrolovat, ty sám naloženo tady v punku. No super, je to tam, tak to je boží prostě. Tím pádem by šlo opravdu možná udělat nějakou automatickou trasu. Já každopádně už je noc, takže já se ozvu, až bude ráno a hned se ozvu u našeho problémečku. Tak no já vlastně využiju toho, že není úplná tma, ať vidíte ten problém, jo. Jak různě na střídačku červenají všechny elektrárny. Zkrátka dobře, je zjevný, že tam něco chybí. Já už jsem se na to podíval a tady třeba tady ta krajní jede furt. Jo, tam je to upravený tak, aby ty vstupní suroviny dostačily úplně. Jenže podívejte se na to, jo. Musel jsem snížit tak až na 40%. Pak se mi teda koukám, tady to uhlí pomaličku hromadí, ale vězte, že při tak tu 45% už to bylo nedostatečné. Já to nicméně zase zvýším normálně na 100%. Ono to zase bude taky zhasídat a blablá, bude to taková nestabilní trošku ta síť. Jenomže musíme to opravit, já jsem totiž odhalil chybu, která nastala. A jedeme se rovnou na to podívat, asi hned se pokusím to opravit zřejmě. Bude nejlepší. Měl jsem dneska trošku jiný plány, kromě toho kateria jsem tam měl dalších několik bodů, ale vypadá to, že nic toho prostě nestihnu. Protože už mám natočeno hodinu 50, pravda, je tam noc, pak je tam taková pauza, kterou jsem jako měl na jídlo docela, takže jako relativně dost prostříhám, ale stejně nevěřím, že se zase dostanu pod nějakých těch 40-45 minut jako. A pokud ano, tak nevýznamně. No a problém je tady v tom, vidíte, nebo ještě asi nevidíte, ale tady si ukážeme ten nepoměr, jo. No, tady jede uhlí narvaný na sobě a tady už je mezi něma dírka. A to i přesto, že tady máme pásovní dopravní vzor 2, jenže tohleto, ten vertikální vejtah, jsem přesvědčen, že je, ne, je to vzor 2. Tyjo, tak počkejte, já jsem si, že to je vzor 1. No to je průšvih teda, počkejte, tak jak já to... 120 zdrojů, tak proč to nejde? Protože tady vidíte opravdu naprosto jednoznačně, jak tady dole je to uhlí úplně nahňahňaný. Pásovní dopravník vzor 1? Tak moment. Vzor 1. Vzor 1 celý, jako to snad není možný přece. To jsem to tady někde opravoval, no jasně, aha, tak počkejte. Tak moment ještě, jo, tohle to ještě teda opravím určitě, protože... Tohle jsem fakt nečekal, já myslím, že ten vertikální výtah je špatně, ale... Protože je to špatně úplně všechno, super. A teď by to mělo být dobrý. Pásový dopravní vzor. Ono to na pohled vypadá stejně, ale asi tam teda ten rozdíl bude. Tak doufám, že to bude spravené. Ano, teď už to vypadá, že bude všechno v pořádku. A že všechny červené, hopla, elektrárny se změní, já tam dojedu traktorem. Tak zatím všechny elektrárny, jak vidíte, jsou červené, ale s příchodem uhlí měly by zase zezelenati.
vidíte, postupně nám už se nám to rozsvěcí. Tak a teď je všude zelená a já se jdu schválně podívat. Takhle, ano, takhle se má ulic komínku. Pořád prostě a bez nějakých přestávek. Takhle to vypadá pěkně, Pojďme se podívat blíže na ten provoz, jestli teda všechno je opravdu v pořádku. Jo, teď už to vypadá opravdu hodně veselý s ten přísun. Vypadá to, že ta lajna je úplně rovná, to je prostě paráda, takhle to má vypadat. Já dám, víte co, já dám tak 95 prostě. Mně všechny elektrárny jsem teda nakonec mírně protaktoval na 95%, ono by to na těch 100% asi běželo, ale prostě měl bych z toho blbej pocit, takhle vím, že to bude vždycky 100%, mrknu na to, na sloup. No, máme jo, máme produkci lepší než předtím. Fakt je to znát. Dobrý, paráda. Takhle jsem si to představoval. No, uvidíme, jestli tady někde projedu, tyjo, teď vlastně na... Jo, měla by tady být cestička. I z té strany. Chci si zase zaparkovat prostě traktůrek. Ani nevím, jo, měl bych mít i kapelinu na ten výzkum, který ale realizuju až v příštím díle nakonec. Já jsem myslel, že to dneska nebude zdaleka takhle dlouhý. Očekával jsem, že právě kromě toho kateria, když já jsem vůbec nečekal, že budu mít kateriový důl, že jo, samozřejmě, jo, takže to je úplně jako pecka, to je samozřejmě výborná zpráva a je dobře, že to dopadlo tak, jak to dopadlo. Já jsem čekal, že objevím jenom dvě, tři ty malé ložiska, že mi to bude stačit na těch pár těch, co potřebuju na výzkum, že jo, v mamu a bude to prostě všecko, že jo, tím pádem pak budu moct pokračovat, ale udělal jsem nakonec celou linku na katerium, který se těží a šupe se tam do té stanice, kde si pro něj budu buď manuálně jezdit tady traktůrkem, anebo vytvoříme tady další stanici a bude tam jezdit traktůrek automaticky. Vůbec nevím, jak na to, to teprve uvidíme, jestli to bude udělat, jak to bude udělat a to si všechno necháme na příští díl, protože v příštím díle mám tady furt ještě spoustu věcí, co na práci. Těším se na to, je toho fakt hodně a baví mě to čím dál tím skoro víc, bych řekl, ta hra, teď mě to fakt úplně hodně super. A vám poděkuji v tuto chvíli za sledování, za váš čas, mějte se moc hezky, jestli se vám video líbilo, dejte rozhodně like, bude mě to motivovat k dalším dílům, no a u příštího dílu zase čau.